Lukáš Praha. Druhé místo Libor Musil. Vítězem této kategorie had stal Ladislav Hanuš. Poháry nahoru! Jejiš! Dělej! Třetí místo Richard Hoffman. Druhé Václav Bejček. Kluky porazila a stala se vítězkou Hana Drobišová. V této třetí kategorii na bronzový stupínek si stoupne Petr Svoboda. Stříbrnou medaili v této kategorii Jan Čapek. První místo a zlatá medaile tedy Jan Slavík. Pardubický kraj. Druhé Jaroslav Koníř. A první opět slečná Kateřina Chaloupková. Ale tak jako, je místa kvarbického kraje tedy, ne? No, no. Ty Pardubice. Druhé místo obsadila Tereza Hosejpková. Zlatou medaili získá Radek Štajntejský. Pardubice. Pardubický kraj. To je ono. Tak my
Zlín. Takže prosím vás, kdyby všichni, co jste dneska byli vítězi a získali jste medaile a ocenění, přišli se před ty stupínky. Děkuji. Takže kategorie H, P30, A3, F1A. Tak běžte tam. A F1H. Stavte se dopředu, kluci. Tak tam nenacpu. Ale tam nenacpu, já musím dál. A prosím vás, ta malá vítězka dopředu před pány. Jdi dál. Ano. Děvčata dopředu před pány. Pánové budou vládní a umožní vám první řadu. Mám vás tam všechny? Fotografové nestíhají, jsou moc. Fotografové musí všichni dál. A až si je vyfotíte, tak já myslím, vážení přátelé, že by to chtělo na závěr všem zatleskat, protože je to obdivuhodný výkon a myslím si, že celoroční píle těchto dětí je naprosto k potlesku. Já mám poslední fotku. U mě dobrý. No a